Do cíle 9. ročníku Barumrlí dojel na prvním místě Haugland Holmes na Škoda 130 RS a na druhém místě dojeli Pavlík Odl na Renault 5 Alpine. Jsme se sešli v Gottwaldově na jubilejní 10. ročník Barumrlí, který přinesl vynikající automobilový sport. Na start přijelo 124 posádek, mezi nimi 80 zahraničních z 12 evropských zemí. Čekala na ně trať dlouhá 1024 km, rozdělena do 5 etap, do 29 rychlostních zkoušek o celkové délce 423 km. Jako favorit číslo 1 se objevil na startu Franz Wittmann s továrním vozem Audi 80. Na velmi silných vozech Fiat 131 Abarth přijeli Italové, kteří se netajili tím, že už by konečně v Gottwaldově chtěli vyhrát. Rakouský jezdec Esterer již přesedal z Porsche na velmi silný vůz Fiat 131 Abarth. Gianello Rorato též změnili značku, přijeli na supervoze Lancia Stratos AF. Luky Fabricia Poncová taky v novém Fiat Ritmo Abarth. Doprovod France Wittmanna již odjíždí na první stanoviště. A znovu supervůz Lancia Stratos HF. Franco Cicato, Fiat 131 Abarth. Na Fiatu Ritmo to zkouší Luky Fabricia Poncová. Pavlík Motl začínají dost ostře. A máme tu druhý a třetí průjezd Cicata na Fiatu. Domácí Pech Gottfried, Škoda 130 RS. A Esterer na Fiatu 131 Abarth. Gianello na Lancii Stratos předjíždí Lukyho na Ritmu. A znovu Esterer na Fiatu. Další z favoritů na Porsche Carrera. Druhý den ráno se na prvním místě objevila po odpolední Wittmanna posádka Haugland Bolin, která na male ujela. Kvajzar Janeček na druhém místě. Na třetím místě Blahna Schovánek. To již v soutěži nepokračovali italští jezdci na Fiatech. Jako čtvrtí se drželi dravou jízdou průběžné klasifikaci Rakušané Diepold na Opel Kadett GTE. Šedivý Janeček,
den to vypadalo, že již pokračují pouze vozy Škoda. Baruntín Urban BM. A jediný zástupce Italů Gianello Rorato na Lancia Stratos HF. Dojíždí v první desítce, ale je to ostuda. Anglická posádka měla trošku problémy. A sourozenci Sennheimerovi také s obtížemi. A konečné pořadí, jak jinak. První místo Haugland Bolin, druhé Quasar Kotek a třetí šedivý Janeček. Všichni na Škoda 130 RS.